Toto video vzniklo bez nároku na honorář. Vy ho uvidíte zcela zadarmo. Pokud vás zaujme a rádi byste nás v další tvorbě podpořili, otevřete si své internetové bankovnictví v mobilní aplikaci, naskenujte QR kód, který vidíte na obrazovce, a zadejte libovolnou částku k zaplacení. Moc děkujeme za jakýkoliv příspěvek, který nám pomůže v naší další tvorbě. Národ a jeho paměť. Životy našich předků zapomenuté v čase. Miliony neodvyprávěných příběhů. Současnost díky dostupnosti moderních technologií nabízí zcela unikátní možnost zaznamenat vzpomínky těch, kteří tu již za několik desetiletí nemusí být, a vyprávět tak životy a postoje jejich vlastními ústy. A o tom jsou právě tyto videa. V předposledním díle naší druhé série se zaměříme na dva večerníčky, které od sebe dělí 16 let. Jak Jan Klos vzpomíná na tvorbu druhé série Pojďte pane, budeme si hrát z roku 1970, a jak na tvorbu Jáji a Páji z roku 1986? S tím se seznámíte v této epizodě. Spojenem teda pak dělal to Pojď pane, budeme si hrát. Tam jsem, ano, v posledních dvou dílech byla, tam mě štve jedna věc. Já už jsem narazil na spoustu, dokonce i oblíbený pan profesor Kubíček říká, že mě prdlo v bedně, protože když jsem byl na vojně v 61. roce, nebo do 62. 3-4 měsíce, nebo tak nějak to bylo, nevím, tak jsem byl v Budějovicích v kině na prvním díle Pojďte pane, budeme si hrát, potkali se u Kolína. A tam jsem si řekl, no to je ono do prdele, takhle jsem si představoval loutkový divadlo. Ty změny a to my to máme pořád, jako ty ručičky. A všichni mi říkali, no jo, pan Klos si vymýšlí, teď ten film vzniknul v roce 64. Tak v roce 64 jsem byl na vojenském cvičení tamhle a to už... Tohle museli točit v 60. roce, pan Šídne, 60. jsem to viděl. No jo, jsem jako blbej, ale nevědí, že Pojar, to je dlouhý povídání, Pojar vymyslel, pan byl trpěl tím, že pracoval dlouho a pomalu, jako všichni, kdo jsme pro něj něco cokoliv dělali, tak jsme prodělávali jako hrozně, jako. To si nestěžuju, jsem šťastný, že jsem to zažil. Tak on třeba titulky říkal, no jo, oni dělají tažený titulky, děláte, víte, to je dobrý, to máte na šroubu, že jo, to vůbec žádný elektronika nebyla. To jsem normálně napsal buben a teď se to prostě točilo, jako říká. A co uděláte, když chcete změnit letopočet toho filmu, aby vám ho vzali na festival? To natočíte těch 16 metrů znova? Musíte, prosím vás, musíte to udělat tak, že se to dá střihnout. Já udělám 4 metry nebo 3 metry toho nového titulku. Nechám si udělat negativ, střihnu ho tam a je to. Pojar vymyslel, a zatím jsem to ještě nikde nezachytil, možná taky, že se o to už tak moc nezajímám, že k tomu rytmu třeba těch medvědů, na tom se zdokonalil, těmu rytmu těch medvědů, že by se měla ta vyjadřovací schopnost toho jazyka
zrychlit, zestručnit, zrychlit. Jo? Zase rána, facka těm posunovačům, protože dneska teče ty lidi, kteří dělají podobné žánry, tak točej. Halo, pane, pojďte, budem si hrát, jo? A Pojar to nesnes, panž věděl, že to k těm loutkám, k tomu výtvarnému tomu a k způsobu pohybu, že to nebude sedět, tak se snažil to zrychlit. Tehdy to šlo prej 18%, mi říkal pan Špalio, ten zvukový mistr. Takže zrychlil. A najednou se zjistilo, že když řekl Filipovskýmu, zrychlím to o 17%, tak říkal, ukažte jak to, nebo tomu Dejlovi. Takže jim bylo rozumět. Ale když přivzal studovaný holky, jako tam třeba do té zahrady, tak najednou se to tak zmizlo, že to vůbec nebylo rozumět, o čem mluvěj. Takže se to nedalo nějak počítači uspořádat. Ale to, že to vůbec ten Pojar začal využívat, nikdo po něm nevokopíroval, ani se o tom nemluví. Je jim to zbytečný říkat, protože já nevím proč. Dneska je to jednoduchý to zdeformovat. A proč to říkám z nenávistí? Protože dneska, když řeknete, halo, pane, pojďte, budeme si hrát, tak máte najednou 4-5 vteřin doma. Ale my máme, pojďte, halo, pane, pojďte, budeme si hrát. Máte necelý 2 vteřiny a musíte pracovat 3x víc v tom obraze, za stejný peníze, jako ten, kdo to tam natahuje. To ještě byla taky pořád za komunistů v těm 80. letech. A dramaturgie, to šel s tím do televize, s tím prvním nějaký Okašpárkovi, jako byl ten Škrhola jako dělník a Pivoňka jako četník, já nevím, co jsou lidové figury z toho divadla loutkovýho. A tam mu řekli, pane Bereš, pojďte se podívat. My tady máme plný sklady těch námětů, za který jsme dali zálohy autorům. Jo? A ty se ještě ani nezačali točit. A vy chcete, aby jsme vám schválili další. To vám nemůžeme zaplatit ani zálohu a nemůžeme vám schválit ten plán dramaturgický dřív, než se tohle to všechno odbíl. Luboš řekl to z jeho vyprávění, když se vrátil, když věděli jsme, co budeme dělat, tak říkal, tak jsem tam šel a viděl jsem tam 13 dílů nějakého, co jsem v kresleňáku natáčelo, příběh dědečka s dvěma vnoučatama a s tím řezníkem a hostinským v jedné hospodě nebo obchodníkem v jedné figury a v jedné figuře a říkal, a co tohle, proč to už nikdo na Barandově nechce dělat, prej to je blbý. Tak on říkal, tak mi to dejte. A přes neděli vymyslel z těch 13 dílů, 6 asi 6, zavolal těm autorům, to byly dva ty asistenti na vysoké škole ekonomické, že prostě tady má že budou mít dobrý job, když z těch 13, který a 6 on vybral, to se sejdeme a dají dohromady. Velmi brzy za týden už jsme měli náměty na 6 dílů a on opravdu udělal fofr storyboardy a svým výkonem zřejmě sexuální, to nebylo vůbec možné v té době, vymyslel, a to je jedna z mála, před kterým smekám, že ty díly se musely odevzdávat od všech výrobců, prostě kompletní ozvočená, vyrovnaná kopie se prodávala. Jo? A Luboš vybral, pan jsme měli malý ateliérek, tam, co měl být ten ping-pong fízlovský,
bez záchodu a jako dvě pracoviště se tam dali postavit z různý objektivy a to. Neměli jsme ty výrobní prostředky, nějaký pojezdy kamer, to vůbec o to nebyla řeč. Tak on vybral, hele, říkal Chocholinovi, ty uděláš tyhle ty, z těch šesti záběrů, všechny záběry odvrat k lesu a ty uděláš všechny odvrat k baráku. Postavili jsme dvě dekorace a točili jsme, až jsme natočili těch 180 nebo 200 metrů, nebo kolik je ten večerníček. A Luboš s tím šel do televize, neozvučený, jako nevyrovnaná kopie a ty ženský mu podepsali, že odevzdal hotový první díl. Kolobouk a řík se mi, opravdu. A potom vybral další záběry a tímhle tím způsobem jsme vlastně začali dělat jeden díl, druhý to. Loutky udělal ten Tipman přes neděli, jako kdo ví, co ukradli někde v Bartoloměvský kostry. Ten malej se mi líbil, ten Jája, Pája, měl takhle oči, takže se nemohl nikdy podívat nikam. No a tak. Tak byl to porod strašný. Tak já jsem šel za fixlem a říkal, pane profesore, tady vlezl nějaký dědek a sere se mi do té kompozice. Říkal, Honzo, prosím tě, zapomeň na to, to je Trnka, to je autor té expozice.